No, vody nemáme, zovším nemáme vody. Bачиш, sucho. Sucho, jo, тут jo. Tady je sucho. Což předtím nebylo. Počkej. To tak Počkej, zasekla. Prčic. Jo. Nejde, nechuče. Jo. Počkej, tak. Jo, sucho, bачиш? Zovším sucho. A tady to trošku je. Tady bачиш, kolik je bordelů. Ty brďo, tak my to nevyczistíme, to musí... Ні, то вода потягнула може, No. але це... Počkej, zkus splachnout, já teď kuknu, jestli to bude... To, ale zacpo my už vyndali. Je to krásně odtíká. Co? Je to krásně odtíká, kamaráde. Що тікає? Odtíká. Що забрало то? No, to nezabralo, ale odtíká voda. Víš? Ну. No. Voda odtíká teď krásně. Ale něco zabralo. Опа. Vrátila zpátky. Mhm. Já teď myslím, že když rozděláme ten vedlejší záchod, tak to nám pomůže. Že? Teď počkej, takže jdem do těch 7 metrů. Do toho kolena. Ale podívej, jak čisto už. To tady už to tady byl bordel. Бо то вода та чиста черство. No čerstva, no to jedno, ale ona byla smíchaná s tím, to jedno. Той бордель там. Jo, a tady už to už, počkej. Tady bude teď koleno. Tady. Které musím teď zatočit. No, teď to. А де ми з того заходу той? Počkej. No to právě ty trubky, co byly dvě napojené. Pamatuješ ty dvě? No. Tak to bude ono. To byly ty dva záchody další. Ale podívej, jak čisto. Ale toto je ten bordel, který musí přijít. Toto. Ale teče dolů, vidíš? To teče dolů. Vidíš? Nebo se točí a se zdá, že to teče dolů. Jo? Ale vidíš hladinu, to už nemáš plnou. Tady, no. A je ten bordel. Tady. Tak a teď máme zatáčku, kterou já nemůžu zahnout, vidíš, já tady nemůžu už zahnout. Počkej, zkusíme. Jo, prošel. No a tady máme to ucpano. Tady je to ucpano. Já furt nechápu proč. My to projeli. Tady máš 7,5 metrů, my projeli 20. Dvakrát už, ne, 3krát už 20 projeli, ne, 2, 3. Ну, ще раз. No já už to, konec, já tam už dál nejdu. Nemůžu. Tady to je. Teď musíme rozdělat ten vedlejší záchod a pak to zkusit. Zkus tady splachnout, já. А це що є? No, tady je. Пулка твоєї води. No, půlka vody, ano. Ona teď odtíká, vidíš. Vaď, oba dva, splachni. Mhm. Jo, voda se už tam dostává. Co? Dostává tam voda. Vidíš? Та ясно, No, dostává? Vidíš? Takže tam dostává. Ale tam někde ještě něco je, přes které ona jenom... Можна ми прискакуємо то? Розумієш? No jo, podívej. Там успана, а ми No. то прискачуємо. No ale to Jdem 20 netrefíš. metrů. No. Тільки там 7 метрів. No tady mám 7,7. To je tady hned u schodu někde. Cca. Де? No tady u schodu. U vytěhu, víš? Не ото. Ale nevidět, že jakoby teče dolů, to není vidět. Та просто що ти
No ale ona odtíká. Ne protože. My tady my v vodě ty, které neodteká. Rozumím? No odtíká, ona No odtíká. jo, proto se asi točí tam. Já vím, ale ona odtíká, protože jinak by tady už utíkalo. Půlka růry, No, půlka preteká Říkala, no, a je tam to- dole se točí. No, A kamera akorát tam to si netočí. Rozumím se? ne. A to je půlky růry, ona odteká. Ale když jsme teď, jak byla čistá voda, že jo, takže když jsme to tam dávali tu frizu a to čistili, tak něco tam odteklo. No jasně, Hmm. trošku může víc. Vidíš, teď podívej, teď hladinu máš půlku. Vidíš, jak se tam... No veď. Hmm. Vidíš? Oproti tomu, jak bylo, jak čistá voda. Ale já nemůžu tam zatočit v tom koleně. Hmm. Tak, jdeme rozebrat vedlejší záchod. Kdo je na 5 metrech, jak někdy to už bylo všechno pod vodou. No. To Počkej. bylo 3 metrů. No, zkus spláchnout ještě jedno. Já teď kouknu, jestli ta hladina trošku naroste, nebo zůstane stejná. Jo, to trošku zvyšilo. No a hned spadla. Zase zvyšila. A hned spadla. No ne hned, ale padá. Teď ne, teď stojí. Jo, padá. Teď padá, vidíš? Ale nie tak jak ten poprvé. Co tam může být za tím kolenem? Tak, zkusím ještě kameru jednou, jestli tam dojedu. Kolik je bordelu dolů. Toto je, vidíš? A toto je ten kameň. Toto je. Teď už to začíná. Ne, ještě půlka, ještě je vidět hladinu. Tady máme kolena. Ty brdě, já projel kolena. A tady se uspalo. Takže freza tady projede, a kamera ne. A možno nám chybí těch 2 metry nebo 3, aby my tam projeli do konce. Že? Ale se to nedá, že? No. Se to nedá, že tak jsme dali. Něco prostě na těch 8 metrech v tom koleně něco mě drží a konec. Ладно, zkus splachnout, jestli se doteče voda. Zkus ještě jednou splachnout. A pak jdeme tam do vedlejšího konec. Stačí jeden záchod. Jo, fajn, to nemusíš ten druhý, jo, dostala tam voda. Dostala tam voda. Dostala teď. Jo, vidíš? To prostě v tom místě ohne. Tam je koleno.
Шкода, що не можеш там прискочити. Тобі супер було, аби ти був прискочив, знаєш, я вбив, як за Мгм. допустим, на 9 метрів, на 10 чи там була є. Розумієш? Є. То би я знав, то би не мусив давати 20 метрів. Я можу прискочити тут 8 метрів. Takže já teď kameru nechal tady Ну і що? a rozdělal vedlejší záchod Ну і що? Ти А будеш це- давати... a strčil by tam frezu a odsud jenom prověřil, na kolika metrech my budeme s tou frezou. Aby my zjistili, kolik my vyhrajeme metrů. Víš? Jestli dostaneme tam úplně do konce nebo ne. To by udělal tak. Я розумію. Jo? Ну ти мусиш камеру підтягнути. Не, так потом там стерчíme dřív, rozděláme záchod, strčíme tam, to půjč mě papír, strčíme tam frezu a odsud prověříme kamerou, kde bude. A zjistíme, kolik metrů vyhrajeme. Protože toto není možné, 20 metrů mu tam narvali a furt, ale hladina zmenšila. Zmenšila hladina. To hodně. Tady už nestojí voda. Dřív tam byla.